Ahoj, jmenuji se Majka a já vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na objekt 705 Ačko a čeká nás něco neuvěřitelného. Možná by se tohle dalo zařadit i trošičku do prasárny týdne, protože tenhle ten stroj má určitě pancíř, má určitě dělo, má určitě alfu a v takovémhle matchmakingu, který nám to tady naservírovalo, no jsme prostě bohové na této mapě. Navíc je to bez artinky, takže bych si mohl pomaličku troufnout, že by tady nemusel být jen tak někdo, kdo by si proti nám mohl jako vyskakovat. A pokud se někdo vyskočí, tak ho samozřejmě uzemníme. A co se týká toho děla, tak máte 256 na základní munici, což já chápu, není žádná extra třída, 650 alfička, což je jako OK, už jsme si na to jako zvykli, na ty 650, no a když by bylo nejhůř, tak 317 na heatu. Za pár pánbu, já jsem docela rád, že je tady heat než APC, že 317 heat versus 317 APC mi přijde, že bych si vybral radši heata. Tak, nevím, co se stalo, ale naše AMXO prostě jako skončilo. Máme teda prvního mrtvýho. No a tady samozřejmě jdeme zaujmout tu nejlepší pozici, kterou tady jako můžeme. A hele, tady prostě, tady frajeři jako nemůžou s náma udělat podle mě v tuhle chvíli nic. Absolutně nic. Je nám jenom kus věže a pokud my nějakým divným úhlem neukážeme tu věž, tak oni budou mít neskutečný problém. Neskutečný problém, možná nějaký héčka samozřejmě. Ve chvíli, když už člověk začíná být zoufalý, takýma héčkama asi jako by tam jako problém nemusel být. Nicméně, jdeme po druhé. Ej, tak ta rána měla slušný díl, mi přijde jako. Ne to, co jsme teďka v tuhletu chvíli viděli, mi přijde, že rána měla slušný díl. Za náma ten Joker s tou IS-3kou. Tak ten je dobře zmalovaný. No trochu přehnal s make-upem. Ale zkusíme. Co? Jako zkusili jsme. Co se týká té přesnosti, o tom bych zatím pomlčel. Viděli jsme tři naprosto úžasné rány. Dál bych se už k ním asi jako nevracel. Tak, IS-3ka, která samozřejmě nás čumí. Zkusíme, hele, teď už by ale mohlo. 622, konečně čtvrtá rána, která teda už jako proběhla velice úspěšně. Tak pojď, IS-3ka. A moc se jí tam jako nechce, že jo? I když nevím, kam chceme zrovna tu IS-3ku jako probíjet. Těžko říct, no, v tu chvíli. Tak pojď, nebojíme se toho a jdem to rozjet. Navíc, IS-3ka by na nás nemusela, ale nám by se tady mohlo krásně otevřít. Nice. Pěkně jsme tady nastěhovali sokolu stěhovavému. Krásnou damage, krásná rána. Tak pojď, my kontrolujeme situaci, čumí tam na nás asi ten lišák, to vypadá, zkoušel, ale neprobí, rychle se snaží zajet a tahle rána by měla mít svůj cíl. A znovu 622, OK, tak to už je podruhý, máme tam 622, 640 a 622, velice zatím zajímavé roli, IS-3 se přestřeluje s naší IS-3, takže to by mělo být relativně v sejku. My kontrolujeme, koho všechno tam máme a koho bychom mohli eventuálně nakropit. Prohráváme 1-4. Tak, hele, Jager přijíždí. Otázkou je, co teďka asi chceme jako v tuto chvíli z toho dostat. Tak, pohodičkový, jdeme se na to podívat. Otázkou je, hele, tady možná do boku tu Škodovku. Pojď, nice! 666, 520 nám tam teda jako nakrmila, bohužel. 520 nám tam bohužel nakrmila. Ale IS-3, zkusili jsme nějaký zajskrep. Pojď, výborně, frér neprobíjí a my mu tam posíláme do té vaničky. Takže easy peasy. Ale Jager tam přichází. A to je dobře, že jsme se ho takhle jako spotli. Samozřejmě zaujímá tu nejlepší možnou pozici pro něj. My si tam pro jistotu teda přehazujeme na hýťáčka. To APčko by nemuselo být úplně úspěšný. A 743 je velice hezký. Jager má samozřejmě velice slušný dělo. Naštěstí netrefuje. A v sidescapu, mimochodem, ten objekt je opravdu jako neskutečně silný. Tak pojď mi najít další krásná Jagra do toho Jagra. Další krásná rána do toho Jagra. Takže easy peasy. Vidíme, že Jager pro nás střílí teda APCRka, netrefuje. Jako Jager za mě jako docela velice slušný dělo. Otázkou je, co všechno nám vidí. Ale znova se budu opakovat. Tenhle ten stroj
je v Sidescrapu jako neskutečně silný. Jako fakt neskutečně. Tak, IS-3 vystřelená, tak mu tam posíláme. Otázkou, jestli nebylo lepší zkusit prostě nejdřív sejmout toho Jagra, nicméně chápu, hápka jsou hápka. Tak, pojď mi. Tak, nice, výborně, Jagr nám tam setrval. Ale Kranci prostě, dobře, Kranci teda vyjíždí na Indiana. Nicméně my se tady vyjíždíme na Krana. Nice, pohoda s Trečínem tady. Otázkou, jestli Kran má ještě jednu. To uvidíme teďka. Vypadá to, že teda asi zřejmě nabíjí. Takže zhůru po něm rychle. Výborně, že Indián mu tam posílá. Co za krásný rol mu tam poslal. Pojď mi, dobrý den a dodělávka. Tak, máme tam se 7000 damážos. Pomaličku se síly teda jako vyrovnávají. Vaflovačka ze zádu naštěstí neprobíjí. Vždycky tam někdo stojí, vždycky tam zádu někdo stojí. Tak, zádu T-103. Pojď mi, necelých 400 metrů, aj! Trefili jsme mu teda bohužel věž. Což zrovna ta T-103 do té věže umí něco bocinkat, ale někdo ho tam ještě jako snaží se slušně kropit. Tak je, buď to ta Vipera, anebo IS-3 nám najela do toho kepu. Což nevím, jestli je to nejlepší rozhodnutí, který jako může udělat. Ale hele, máme tam zatím stále 9000 hápek. Ole, oni už nám pomaličku tamhle útočí na náš spawn. Tak, italský TDčko dostalo nákuř, někdo nás spotnul. Těžko říct, nemyslím si, že to mohlo být to italský TDčko, ale pokračujeme, nice, krásně mu to tam spadlo na tu plešku ze zhora. A myslíte, že to bylo to italský CESO? Nebylo to podle mě to italský TDčko, určitě nebylo. Tak, tady viděli jsme, že jsme jako zkoušeli plus minus, odkaď ta rána mohla přilítnout. Dobrý je, že náš Joker tady stále jako žije, má to moc krásně jako zbarvenou tu IS-3. Já jsem jako barvičkář, takže za mě pohodičkový. Ale CSO, pojď mi. Ale. Cože? Naše střevíčko svítí. Nice, CSO dostalo. Kdo tady to vykouřil? Jako teoreticky, že jo, vzadu to tam kabruje to devítkový VTčko. Možná tam je někde ten to Gčko, který třeba jako, ale tam se podle mě se jako nevrátilo. Takže tam někde bude ten Fox 155. Ještě, protože on byl, vidíme, že byl tam naposledy v těch místech spotnut. A pokud naši tam samozřejmě jako pušovali do nich, tak ty rány od focha, po případě od VTčka, nejsou úplně jako košer, že jo, to jako nechceš dostávat, hlavně to nepřežiješ. Myslím, že ten foch 3x750, vaflovačka má tu 128, protože už jednou nás neprostřelila, je to za... Ale, dobrý den, pane Vipera, tak pojď, necháváme dotáhnout, výborně. Vypadá to, že ta Vipera si nakonec vybrala podle mého někoho jiného. Leopard teda z protějšího kopce nám tam poslal ránu. Ale necelých 8500 damage, což je nádherný. 8500 damage, to je fakt jako krásný. Stále to držíme tak jako na pomezí jednoho stroje mezi námi. Nicméně na HPčka mají stále navrch soupeři. Jako moc bych tady jako necouval, protože bych se bál, kde se fakt jako zjeví ta wafle s tím fochem. Nicméně, jdem si tady zkusit vypůjčit tento vrak. Aby jsme se dostali prostě do lepší pozice a tadle nám vyšla tadle pozice. To bylo hezký, jak jsme si s tím letím poradili. Tak říkám, pokud vy tady u tohle stroje schováte vanu, tak jste jak prostě jak je sedmička prostě na haldown. Jako těžko, velice těžko penetrovatelný. Tak, na sestřevo, tam koukám na té minimapě, bojuje s tím CSem. A doufám, že tam s ním teda bojuje i ta 140, nebo že mu tam teda dělá aspoň trošičku support. Zatím to podle té minimapy nevypadá, že by se hýbal, tak snad tam není frér
a fk. A my tady jdeme teda dělat průzkumnou část a to je najít tu nepříjemnost. Buď to tu wafli, anebo toho focha. Tak budeme doufat samozřejmě, když se před tím fochem, nebo i před tou waflí, budeme vrtět. Ale, dobrý den, nemáme depresi. Foch, dobrý, rychle couvačka. Tak, pojďme, viděli jsme, že jsme tam měli připravený héčko, ale kladivo tady dotahujeme, 621, skvělý. Tak, opatrně, on si tam bude mít nabitý ty brutální hýťáky, jo, tak tam jako si můžeme pískat. Skvěle, IS-3 využila chvíle toho, kdy Fok mu teda ukázal ten buček. No a my tady rychle dáváme héčko, aby jsme poslali 834 mezi oči tý wafle. Nice, pěkná práce. Jestrojka nám tady ještě jako supportila. Pozor. Tak, je důležitý tam vrátit zpátky teda našeho hýťáčka. Znova zkusíme kladivo. Nevyšlo to tak, jak jsme si představovali. Tak hele, Foch, dobrý, Foch se bojí. Tož si myslím, že v tu chvíli, to co on tady jako teďka v tu chvíli nacvičuje ten Foch, tak dělá to nejhorší, má nabitý jíťáčky, ale nedělá to dobře, on na nás právě měl najet, aby upoutal naši pozornost a společně s waflí, která by nás teoreticky mohla obmotávat, tak by to pro nás mohlo dopadnout velice špatně. Nicméně, kluci se blbě domluvili, no a my tady samozřejmě posíláme tu wafličku do garáže. 11 000 damage. Máme stále hromadu hápek na to, aby jsme se tady mohli jako podělit o to. Takže ani touhletou ranou Fochovi se nepovedlo nás probít, takže my znovu necháváme dotáhnout jeho kladívko a pěkně mu tam zatloukáme hřebíček. Hezky pěkně, pátý kilíček. Ještě je od nich teda ten leopard společně s tím CSM. Ale mám chuť si zahrát tohle objekta. Najednou mám takovou jako hrozný nutkání to vytáhnout a zrektit celý server. Tak, pojď mi. Vidíte, že jsme se tam ptali, teď si všímám, že jsme se ptali, jestli 140 je AFK. I leopard, OK. Nice, skvěle střevo. Tím, že leopard samozřejmě nás vystřelil, odhalil se před tím střevem a střevo ho mohlo doklepnout. Skvělá prácička. A pojď tady ty drobásky v podobě toho, toho CSA, pojď mi kamaráde. Jako nádherná damage, ten šestý klíček by se nám tam extrémně hodil. Samozřejmě otázkou, kam to CSO zajelo. Kde tě máme, kamaráde, kde tě máme? Tak budeme, jestli tam hodil ten svůj jako rychle pohon. Tak on potom hlavně z toho kopce dokáže rychle to. A navíc jsme hevina. Jo, takže jako problém v tom, že my bychom si ho měli. Oh, je tady u nás! Krásně to objel! Rychlý prsíčky, pojď mi, tohle fraručí nezvládne. Vanička je tam, šestý klíček taktéž. Přes 11 nádherných tisíc damage. A tyhle ten stroj to jako zabil. Jako neskutečně. Nebo ten stroj. Stroj samozřejmě, ale ten dotyčnej. Jako pěkná práce. Dámy a pánové, myslím si, že tohle mělo být v kategorii prasárna týdne. Protože Ento tam zprasil. No a my se jdeme podívat, jak tohle vypadá na papíře. Má tam za to emečko a zároveň třetí znáček na dělo, takže samozřejmě obrovská gratulace. Tady vidíte, že jsme nahitovali nespočet nepřátel, zároveň odsinkali. Vy prostě u tohohle stroje jako umíte odsinkat. Ten stroj je k tomu, nechci říct, úplně předurčený, ale ten pancíř tam prostě je a vy ho pocítíte. Má největší damážost, no a má top gános. Suma sumárum teda 11 157 a těch 6 kilíčků. Střevo tam OK zůstalo, ta IS-3. Asi je to ta, která nám tam docela slušně supportila. Myslím, že dělal jako velice dobrou práci. CSO, který se snažilo nás likvidovat, naštěstí mu to nevyšlo. Kran, který tam od nás chytal, jinak jejich tým taky jako nezahrál úplně nejlépe, jak mohl. 26-24-19, OK. Tady vidíte 5600 odcinkáno, trochu jsme se projeli. Přitom, jak jsme tam jako nastříleli, tak si myslím, že minus 23 je za mě jako pohodičkový, no a máme tam 2300 expů. Dámy a pánové, doufám, že jste se u toho pobavili, no a budu se na vás ještě se příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čejo.